Frška mezi Prahou a Moskvou kvůli jedu Novičok se přesně měsíc po jeho použití prohlubuje. Ruský velvyslanec v Praze sice ujistil, že Rusko neobvinuje Českou republiku z podílu na otrávení bývalého dvojitého agenta Sergeje Skripala v Británii. Česká diplomacie ovšem vyjádření ruské strany nadále považuje za nepřijatelná a lituje toho, že Rusko podle ní opakovaně a manipulativně spojuje Českou republiku s tímto případem. Senát dnes vyzval českou politickou reprezentaci, aby v této záležitosti vystupovala jednotně. A na půdě Organizace pro zákaz chemických zbraní se mezi tím probírá návrh Ruska, aby na vyšetřování otravy agenta spolupracovali britští a ruští odborníci. Já zvu do vysílání europoslankyni za KSČM Kateřinu Konečnou. Dobrý den. Paní Konečná, jste na lince? Ano, hezký večer. Dobrý den. Co vy, paní europoslankyně, vyvozujete z těch slov ruského velvyslance? Nemyslíte si, podobně jako zdejší diplomacie, že Rusko pokračuje v tom manipulativním spojování Česka s tímhle případem? Ne, oni nás neobvinili. Oni pouze konstatovali to, co konstatuje řada i expertů, například dneska všem němečtí experti to konstatovali, že prostě tu látku je možné vyvíjet i v jiných státech a že jsou pracoviště, kde se s tou látkou pracuje na území Evropské unie a upozorní na to, že ve chvíli, kdy oni byli obviněni bez důkazů a konec konců včera bylo potvrzeno i ze strany Velké Británie, že se nedá prokázat spojitost té látky s Ruskou federací, tak že tady jsou další a že bychom se měli bavit úplně otevřeně o tom a měli by být oni připuštěni k tomu, aby v široké alianci došlo k tomu, abychom všichni zjistili především to, odkud se ta látka vzala a kdo ji použil. Není, paní Konečná, opravdu zavádějící zmiňovat v tomhle směru Českou republiku a další země, když asi Česká republika neměla zájem na smrti tohoto agenta? Ale oni nás neobvinují. Oni pouze konstatují, že máme tak skvělá pracoviště, konec konců se tím také chlubíme i mezi státy Severoatlantické aliance, které jsou schopné tuto látku identifikovat, jsou schopné s ní pracovat a jsou například proti ní schopné vyvíjet obranné mechanismy. Víte, ale když Česko neobvinují, tak proč pak v této souvislosti ho zmiňovali vůbec? Oni zmiňovali ale nejenom Českou republiku, oni zmiňovali Švédsko a další státy. Oni prostě jenom konstatují a já je nechci hájit, ale já jenom říkám, že ve chvíli, kdy oni jsou obviněni bez důkazu, já neznám žádný řetězec ani přímých, ani nepřímých důkazů, ani motiv k tomu, proč by to tedy dělali, zvlášť ve chvíli, kdy ten člověk tam prostě žil, nevím. Myslím si, že nemůžeme Rusy považovat za takové blázny, že by se k tomuhle uchýlili, nebo nevidím jediný důvod objektivní k tomu, proč by se tak stalo. Tak říkají ano, ale vy na území Evropské unie tu látku máte taky a je to samé konstatování faktu, jako to, že si Britové den, respektive 24 hodin po útoku prostě vymysleli, že ta látka pochází z Ruska, což jim dnes vyvrací jejich vlastní experti. Já jenom bych ráda upozornila na to, abychom se k sobě chovali minimálně s důvěrou a s tím, že se nebudeme obviňovat navzájem ze všech stran a abychom si konečně dali ty noty na stůl a já třeba nechápu, z jakého důvodu je zakázáno ruským expertům podílet se na tom vyšetřování. Podle vás skutečně, paní Konečná, je v tomhle případě Rusko důvěryhodný partner? Já jsem dokonce četl takové komentáře, které říkají, že by bylo dost divné, kdyby se podezřelý z nějakého činu měl zúčastnit jeho vyšetřování. Ale ve chvíli, kdy chcete vyvrátit, objektivně vyvrátit, nechcete jenom obvinovat, ale chcete objektivně vyvrátit, tak musíte vzít ty nejlepší experty na světě. A ty jsou i z Ruska. Oni neříkají, že se chtějí jako stát podílet. Oni říkají, my vám nabízíme odborníky k tomu, aby pomohli s tím, aby jsme našli ten způsob a podle chemiků, alespoň ze kterýma já jsem mluvila, nebo ze zpráv, které já jsem četla, to zjistit jde, protože to DNA té chemické látky prostě existuje, to, kde byla vyrobena, jakým způsobem byla vyrobena. A ve chvíli, kdy toto je možné, tak já tvrdím, pokud všichni tvrdíme, že chceme být objektivní, tak tam vezmeme do toho týmu ty nejlepší a nebudu principiálně nikoho vylučovat jenom proto, že je z nějakého státu. A navíc ve chvíli, kdy jsou obvinění a oni to obvinění prostě proto, že je bez důkazu, cítí jako velmi špatné, tak se ptám, z jakého důvodu by se nemohli na tom podílet, aby to obvinění prostě mohli společně s těmi mezinárodními experty vyvracet. Nikdo neříká, že na tom budou dělat jenom Rusové. Ale ta mezinárodní organizace je složená i z ruských kolegů a myslím si, že by bylo fér, aby se do toho prostě pustili všichni. A hlavně, to je to nejdůležitější,
abychom konečně přestali používat tyhle ty fabulace a ty věty typu, že je řetězec nějakých důkazů, tak pojďme to tedy opravdu vyšetřit. Ale ty vztahy česko-ruské, tak jak jsou dneska nastaveny, nebo Evropská unie, Rusko, jsou na takovém bodu mrazu, že nás to může v budoucnosti velmi mrzet, například pozice ochrany před a boje s Islámským státem, kde ty Rusy prostě potřebujeme. Ano, pane, dobře, děkuji. Spojené státy Americké. Pane,